lidského hlasu. Děti, prosím o pozornost. Který je podmíněn kmitání orgánů, který máme tady v krku. S jehož pomocí... Pozor, pozor, důležité hlášení. Milí dospěláci, my děti už vám dlouho chceme něco říct. Musíme změnit, jak u nás učíme. Děti všechno potřebujeme učit z paměti. Máme v kapse přece všechny učebnice světa. Proč se učíme tak brzo tolik těžkých věcí? Vždyť to skoro vždycky nechápe ani můj táta. A proč se musíme učit, že máma mele maso? Vždyť moje máma maso nejí. Co kdyby jsme to dělali jinak? Co kdyby jsme to nemuseli všechno umět z paměti? Jde přece o to hlavně ty věci chápat. Nechceme jenom opakovat po dospělých, ale umět kriticky myslet. Dávat věci do souvislosti. Vědět, co je pravda a co ne. Můj táta často nadává u zpráv. Asi chce, aby svět byl lepší. Kdyby mě teď poslouchal, tak bych mu řekla, že jediný způsob, jak svět zlepšit, je dobře učit ty, kteří ho budou tvořit. Nás, děti. A proto prosíme všechny dospěláky. Máme. Učitelé, učitelky, ředitelé, ředitelky. A hlavně politiky. Pomozte nám změnit, jak u nás učíme. Podepsány vaše děti. No, jak se říká tady těmhle? No? Hlasivky? No, tak aspoň někdo tady dá pozor. Zdroje. Děti nemají hlas věci měnit. My dospělí ano. Zrealizujme to, o čem jsme jako malí snili. Změňme společně, jak u nás učíme. Připojit se k nám můžete na eduzmena.cz nebo alespoň sdílejte toto video. Každá pomoc se počítá.